Vítejte zpátky. Nevím, jak teda u vás, ale u mě, když se podívám z okna, tak už je plno sněhu. Už v podstatě Vánoce jsou za dveřma. A myslím, že je to krásné období pro všechny, kteří ať tuto hru hrají, nebo už na to nemají čas, nebo prostě cokoliv. Tak bych chtěl všem popřát krásné prožití vánočních svátků a taktéž i krásné prožití nového roku, nejlépe teda s velkým štěstím a hlavně zdravím, protože přece jenom pokud celé Vánoce byste měli proležet nebo cosi, tak by to nebylo nejlepší, takže hlavně to zdraví, ať se vám daří. A co se týče teda videí nebo takto, tak je pravda, že mi to nevycházelo, ale budu se snažit i nadále nějaký ten content občas dodat, takže snad to nebude tak strašné teda, jak to zatím vypadá. Takže přeju vám spoustu krásných zážitků přes svátky a hlavně ať jste šťastní. Čau.